No, takže si právě někdy cíleně dělám takový jako cvičení, že třeba jdu spát a říkám si, ty jo, jako, kdyby tohle byl tvůj poslední den, byla bys s tím v pohodě, bylo by to OK, jakože bys, já nevím, tady prostě byla smutná z toho, že nevím, co ti někdo zavolal nebo nezavolal, nebo tohle se ti povedlo nebo nepovedlo. A najednou ti tam přijde takový klid a říkáš si jako, tohle není to, co chci řešit, až budu umírat. A necháš to být, protože jako lepší si vybrat to, že člověk není ve stresu. No a je to vybírání. Prostě celý ten svět je taková objednávka. Prostě volný trh, no, na co chodí objednávky, to se děje. To jenom nejenom na té osobní úrovni, ale třeba i celospolečenský. Chceš pořád s něčím bojovat, ať už třeba za dobro, za zlo, no tak máš válku. Čau, že jo. Chceš se bát, no tak přijde nemoc. Takže tak, no. Tak počkej. Tady. Zůstaneme tady. Zůstaneme tady. Abychom to nepřivolali s tím umíráním. No, takže mně se jako zdá, že to vlastně v nějakým způsobem předchystaný je. Nevím, do jak moc velký míry. A že se, ono se to i děje někdy, když má člověk, to nevím, jestli se ti stává, jo? Nebo jestli bych se s tím neměla někam zajít, ale že jdeš a najednou jako víš dopředu, třeba o malinký kousek, jak se ty věci budou dít. A je to ve chvílích právě takového jako velkého klidu, nebo když máš pocit, že něco plyne, nebo když jedeš ve flow. Mně se to často stává v kuchyni, že si někde až jako říkám, jak je to zázračný, že to všechno funguje dohromady, že se mi třeba přesně něco dovaří, když to potřebuju. A teď jedeš tak jako ladně a ta ladnost je daná tím, že ty jako o chvilku dopředu vidíš, co se stane. Nebo je to třeba v tanci, nebo i třeba v těch knížkách, co píšu, tak já mám pocit, že ta knížka už jako někde je. A teď třeba, když jsem dopisovala tu Boží daru, tak se mi přesně stalo to, že já jsem pořád jako nevěděla, jak to dopadne. Jsem si říkala, tak to musím nějak jako vymyslet, že jo, když si sednu a vymyslím to a furt to nepřicházelo. A všechny ty linky, které se mi tam zbíhaly, tak naznačovaly, že ten konec bude nějaký neuvěřitelně kýčovitě trapný, jo? Že se tam nakonec všichni obejmou a v září zapadajícího slunce odejdou někam jako po pláži, nevím kam. A já jsem si říkala, do prdele, to prostě já tady ty konce nesnáším, to nechci, to jako nebudu psát, ne? A pak jsem si říkala, jak Veruno, prostě klid, jenom počkej, ono to přijde. A tak jsem jenom psala a psala. A normálně jsem se k tomu konci propsala a najednou vznikl. A teda nevím, jak co tomu řeknou čtenáři, ale mně vlastně přišel geniální, jak je takovej prostej nebo civilní, jo, nebo jednoduchý, že to není žádný velký finále grande a přesto pro mě tam je ta hloubka a není to kýčovitý. A jsem si říkala, to prostě není možný, to už někde jako bylo, jo, že to nemůžu já všechno vymyslet, jako nemám takovou mozkovou kapacitu nebo tak moc se nesoustředím. No a právě v tady těch okamžicích jako toho, když vidím kousíček do té budoucnosti nebo to, tak mám takovou víru, jako že tam ty věci už někde jsou. A že my tak jako jenom putujeme tou dimenzí toho času a tím, že jsme prostě termodynamické bytosti, tak z toho nemůžeme úplně uniknout. A třeba po smrti se nám to povede, nevíme. Ale co si myslím, ta svobodná vůle, že tu jedinou svobodnou vůli, co máme, je v tom, že ty si můžeš vždycky zvolit, jak se na to podíváš. Vždycky. Vždycky si můžeš vybrat. A to mi přijde boží, jo. Že i kdyby to bylo celý jako nastavený, tak každý máme svoje oči, svoje uši, svoji hlavu a můžeme si vybírat, jak se na to podíváme. A to mi přijde dobrý. To mi přijde jako zábavný a je na tom dobrý to, že ty si to můžeš udělat úplně, jaký chceš. Můžeš si to udělat podle sebe. A to je fajn. Na někom jiném to nezáleží.
No. Takže tak, takže i když se člověk dostane do největší prdele, tak si může říct, tady je hezky, viď? No. Hele, tak jako nutno říct, že já vůbec nejsem chaot, jo? Já jsem jako velmi organizovaný člověk. Ono to sice nevypadá, že mám peří v uších a to je takový jako spojovaný s bláznivýma umělcema a tak, ale jako původně úplně moje zázemí je, že já jsem vystudovala statistiku a aplikované metody sociologického výzkumu a pracovala jsem jako data analytik, projektový manažer a tak to, jo. Takže já jakoby to mám v sobě, že jednak jsem jako hodně efektivní, takže když mám to časový okno, tak já prostě do něj jsem schopná si takhle zapnout ten mozek a jedu prostě jak fretka. A organizovaná jsem taky, ale fakt, že když byly děti malí a mně se to vlastně dělo souběž, jakoby z práce jsem odešla na jaře 2015, v létě jsem zjistila, nebo někdy na podzim, že jsem těhotná s Jeníčkem, což nebylo úplně jako určitě byl chtěný, ale nebyl úplně jako plánovaný. A moc se mi to nehodilo, protože jsem v té době jako úplně nevěděla, co budu dělat, taky to byl takový skok do neznáma. A ten blok ještě zdaleka, jako to četli prostě moje máma a ségra, který už to teda nečtou radši. A do toho jsem otěhotněla, ještě já jsem ty těhotenství vždycky měla takový jako zvracecí od začátku do konce. Takže mi nebylo dobře. No a v listopadu umřel Honza. Jo, takže to byl takový výživný rok. Takže já do toho, že jsem měla jako to břicho, pak miminko, dvě malé děti, vlastně Grace s Mariánkem byly, Grace 4, Mariánovi 2,5, jo, takže fakt jako malí děti, který tě ještě hodně potřebujou, tak jsem začínala nějak podnikat. No. A velký průlom se právě stal s tou knížkou Moje milá smrti, to vyšla 2017, kde to oslovilo větší cílovku, než já jsem měla ten blog, který do té doby se zabýval hodně rodičovstvím, což je docela vtipný, že jsem jako psala o rodičovství v době, kdy jsem o tom věděla úplný hovno, ale teda ne, že by se to nějak jako výrazně posunulo, ale teď už o tom aspoň nepíšu. No a začalo mě číst víc lidí a já už jsem pak mohla začít jako pomalu vydávat knížky a taky jako na začátku to nebyl žádný velký trhák, ale prostě s tím, jak jsme žili skromně, s tím, že jsem měla nějaký, do teďka mám vlastně sirotčí důchody na děti, tak jsme to nějak jako opytlíkovali, takže jsme netrpěli nouzí hladem a zároveň prostě nějaký ty peníze jsme z toho měli. No a jako to, že pracuju takhle málo, ale mě to zase jako baví, jo. tak je daný prostě tím, že zatím byla nějaká práce a když jsem začínala, tak si pamatuju, jak jako jsem chodila spát třeba v době, kdy jsem kojela, jo, tak jsem chodila spát třeba každý den v jednu, v půl druhý, což teď už si vůbec, jako teď jsem stará, vůbec si to nedokážu představit a nevím, jak jsem to přežila, nikomu bych to nedoporučila, jo, ale takže jako nějaká ta odšlapaná práce zatím je, ale a tak jo, no to bylo prostě tak, najednou jsem neměla muže, tak najednou tam není nikdo, kdo ti večer řekne, no tak nedáme si tady skleničku vína, nebo nekouknem na film, tak já jsem to měla tak, že jako děti jsem dala spát, tenkrát ještě chodili spát třeba v 8, v půl devátý. Sedla jsem si k počítači a jela jsem. No a tak teď už to jako moc tlačit nemusím. Nebo respektive asi by to nějak jako, asi by to šlo, že bych těch prodejů měla víc a víc se o mě vědělo a etablovala bych se jako nějaká, nevím jak to říct, jako veřejně známá spisovatelka a nejenom spisovatelka pro ezoteriánskou sekci. Posílala teď moje sazečka, že Agnes našla v nějakým knihkupectví v sekci ezoterika pro děti. Tak to zase fakt smála, no. Že,
Jako já proti vezotriánství nic nemám, přijde mi to zábavný vlastně, nebo to, ale já, jak jsem prostě cynik, tak já si dělám ze všeho prdel, včetně toho, jako že si dám peří do uší a pak si dělám sama ze sebe srandu, no, takže tak. Gretce je 10, Marianovi teď bude 9 a Jendovi 6 a oni už jsou takhle, jakože máme se rádi, přijdou se pomazlit, když potřebujou, popovídáme si každý den o něčem, nebo my hodně máme jako ty procházky, že vlastně chodíme a já tam na nich jako hustím nějaký svoje moudra a v nich možná občas někdy něco ulpí. Ale jakože ten vztah máme pěkný, ale už není zdaleka tak intenzivní. Jo, a tím, že já jsem vlastně jako ten blok Ta krkavčí matka, jako částečně to vzniklo i tím, že moje maminka mi vlastně vždycky říkala, že jsem jako nedůsledná, jako nepečlivá, jo, že já jsem to jako neuměla pečovat o ty děti, protože, a to jsem si taky pojmenovala až později, že já s těma úplně malinkýma dětma mám problém v uvozovkách, že já mám strašně ráda svobodu a dobrovolnost. A mě vlastně u těch malých dětí přijde, že i kdybych byla jako největší, prostě nejhorší matka na světě, tak oni se mnou musí bejt a ještě mě budou mít za to rádi. Jo. A pro mě je tady to jako vyčerpávající a obecně takovýhle vztahy ve svém životě nechci udržovat. Ale ty děti do toho byly takhle navezený a tak samozřejmě můžeme se bavit o tom, jak moc si to vybrali na nějaký jiný úrovni. Já si myslím, že jo. Vždycky jsem právě říkala, ale vy jste si mě vybrali, takže... Takže mě musíte vydržet. A tak říkám i teď, jak vlastně jdou do té puberty, že už tam jsou taky ty oči protočený. Vždycky mami, dobrý, to jsi trapná, ale my tě máme rádi. Tak, no a tak teď mi to právě přijde, čím jsou starší, tím mi to přijde lepší, protože už se mnou nemusí bejt minimálně v tom smyslu, že se mnou nemusí třeba sdílet to, co se jim děje. Nebo mi nemusí říkat, že mě mají rádi. Ten vztah už může být dost oploštělej, ale vlastně není. Takže já si to jako užívám čím dál víc. No a dobrý je, že už tam není ta fyzická péče, že jo? Že už jako oni si prostě uvařejí si sami, uklidějí sami, nevím co, myjou se, vlastně všechno dělají sami. Já už tam jsem jenom takový jako člověk, co tam chodí a dělá si, co chce. No a samozřejmě mastějí na mobilek, že jo? Takže teď jsou na příměšťáku, přijdou z příměšťáku, plácnou sebou a budou až do spaní prostě mastit. A já mám volno a můžu si psát třeba. Ale třeba psaní knížek musím dělat o samotě, protože mě tam jako, když tam jsou jiný lidi, i když mě nerušej, tak mě to vlastně jako ruší to napojení na ten příběh. Tak to si musím dávkovat do nějakých částí dne. Kdy to... Tady máš ten potůček, kdybys chtěla nějak se osvěžit nebo napít. Ti můžu podržet ano, kameru. Ano. Je, ještě takto. Hele, teď jsi mě jako potkala v relativně dobrý fázi. Kdy... Protože já jako s dětmi jedu víceméně unschooling, nebo takhle, jo. Byly tam prostě nějaký vývojový fáze. Samozřejmě, že nejvíc nadšených unschoolerů je u předškolních dětí nebo rodičů prvňáčků, kde to dítě plus mínus, vlastně, když tam není něco jako zásadně špatně, tak dělá to, co většina jeho vrstevníků. Zajímá se o písmena, že on naučí se nějak sčítat, bla, bla, bla. No. Jenže čím je to dítě starší, tím více ty nůžky toho, co to dítě umí a co by umět mělo, aby, já nevím, jo, jsou tam různý sociální tlaky, že jo, babičky, dědečkové, prostě ty si pak přijdeš jako hrozná matka, že je necháváš jenom se poflakovat a oni vlastně nic neumějí. A teď ono je tam i jako takový ty učící fáze, jo, že... Jako v přírodě ti to přijde normální, že ten strom půl roku spí, aby pak takhle bůh jako na jaře mohl vykvést a celý léto plodit. Jo? Ale nějak u těch lidí si myslíme, že jim řekneme, takže v září začneš, prostě v červnu skončíš a takhle to budeš dělat každý rok, prostě 13 let, nebo nevím, kolik chodí děti do školy. Aha.
Ale ono to tak není, že jo? Když necháš jako, ať už buď to úplně malý dítě se učit, anebo když se podíváš na sebe jako dospělou, tak jdeš úplně jinak, že jo? Ženy jedou podle menstruačních cyklů. Já to mám třeba hodně teď už jako, jak už jsem 7 let z práce, tak já to mám spojený i se zimou, létem, že prostě fungují jinak, že vím, že pro mě jako třeba to léto je, to je jako moje období, že já jsem hodně zmrzla, tak mám ráda léto. A v létě já třeba nasusávám úplně nejvíc informací, si čtu všechny knížky, i takový ty jako těžký se do nich nořím. A pak mám vždycky leden, úplně zimní spánek a jsem schopná třeba jenom poslouchat nějaký audioknihy se severskýma detektivkama, který je úplně jako triviální, očekávatelný příběh, špatný překlad a já poslouchám takovýhle braky, protože navíc nemám mentální kapacitu. Jo. A nějak jako my jsme vlastně těm dětem udělali to, že jsme jim toto sebrali a ono se tam přesně začne dít to, že teď to dítě necháš a teď třeba se ho jako že jo, občas mu se na něco zeptá, ty dostaneš takový ten edukativní záchvat, že mu to jako dovysvětlíš, teď si k tomu načteš ty věci, řekneš první dvě věty a ono odejde. Říká, dobrý, to já si to dopovím sama, mě to nevadí. No, tak já jako naštěstí nejsem úplně ten typ, co by plácal z plsti prostě model sluneční soustavy, jo, takže u mě to bylo jenom, že jsem třeba chtěla něco vyprávět a ty děti to prostě úplně nezajímalo, protože jim stačila informace, já nevím, je vesmír konečný nebo ne, tak já jsem říkal, no neví se. A teď jsem začala říkat ty teorie, ale jim stačilo to neví se. Jo? No a prošla jsem si takovým obdobím, že jsem si říkala, tak pojedeme ten unschooling, ale já teda budu jako nenápadně zezadu hlídat, jestli teda umějí to, co mají, jo? Že by chtěli jít do té školy třeba. Protože já to mám tak, jako, že mi to jedno, jestli tam půjdou nebo nepůjdou, že to akorát znamená, že třeba bych musela víc brzo ráno vstávat, kdyby tam chodili. No, ale taky samozřejmě se jako ukázalo, že tohle nefunguje, že buď to jim tu svobodu dáš, anebo nedáš, ale jako, že není něco mezi tím, že jim dáš svobodu, ale jako tam, kde jsem řekla, že jo, pod samceť. No, takže pak přišlo jako takový období temna, kdy jsem si říkal, tyhle ty děti budou úplně blbý prostě, ale úplně jako, jako nic nevědějí, prostě neumějí, nic je nezajímá, prostě ti hrát jenom na mobile, že jo, a tak. No, ale já jsem tam překonala to, co si ti říkala, to období nějaký jako krize a dobrý je, že už jsem teda měla vedle sebe chlapa, který má svý děti odrostlejší a už to jako jednou prošel tady to. Říká, to je jedno, to je dobrý. Vlastně takhle uklidňoval. A teď najednou vidím, že právě po tom dlouhém období spánku, kdy jsem měla pocit, že se nic neděje, tak najednou z nich padají jako takový věci. Nebo víš, že to nejsou jako znalosti, jedna věc, tak si někde přečte, že jo, oni asi nejvíc toho mají z YouTube, podle mě. Tak jako, že něco ví. Ale jak si třeba ty věci skládají do souvislosti, nebo jak jsou jako moudrý, jo? Nebo některý nadhledy na život, na který já jsem přišla vlastně až pozdě, a na některý třeba vůbec, a najednou oni tam mají, tak je to strašně hezký pozorovat, že prostě to učení. Já jako nechci říkat, že to je špatně, jo? Tak jak se to učí ve škole, ale myslím si, že to není úplně pro každýho, že to není nejlepší způsob pro každýho jedince, a že většina těch dětí spíš funguje jako nějaká umělá inteligence, která, já jsem to vysvětlovala na takovým příkladu, že když umělou inteligenci chceš naučit číst z obrázků něco, tak třeba máš jako namalovaný čísla, prostě různýma stylama, a teď tu umělou inteligenci na to pustíš a ona udělá vlastně random náběh na celý ten soubor dat a náhodně řekne třeba tohle je jednička, tohle je šestka. A někde se trefí samozřejmě. Ty jí řekneš, kde se trefila, a ona si jako upraví ten algoritmus a řekne, OK, jdu po druhý, zase náběh. Jo? A teď jakoby zpřesňuje postupně to, co se naučila. A já jsem zjistila, že takhle podobně funguje ten lidský mozek. Takhle se učí, nebo aspoň ty moje tři exempláře, co mám doma, se učí tímhle tím způsobem. Jo? Prostě velký náběh. A teď ono to samozřejmě na začátku vypadá, no tak jako, teď jsem tady představila celou tabulku velkou, že jo? A nic, podívej se, jenom 2% trefili nebo něco.
No, ale oni se to jako postupně cizelujou a je to jako způsob, který třeba mě úplně nevyhovuje, že já jsem víc ten analytický typ, já se prostě naučím obecné principy a pak jedu aplikovat do praxe, ale děti to mají opačně. Prostě dostaneme novou hru, tak já jsem ten, kdo si přečte ty pravidla, teď potřebuji pochopit ty pravidla a pak jdu hrát a děti, tak hrajem, jedem, ne, jedem prostě a začnou to hrát a teď konečně máme jako domškoláckou skupinku a tam je to přesně, že to jako jeden umí a ten jeden to ještě absolutně neumí vysvětlit, jo. Ale oni to začnou hrát a po dvou hrách třeba to hrajou a rozumějí tomu. A postupně si to prostě upravují a vůbec jim to jako nevadí a jedou. Jo. Teda, a mobily. No, tak hele, moje děti na tom tráví docela dost času a já jsem si taky jako říkala, jako jak jim to hlídat, prostě nastavit. Zkoušeli jsme různé varianty, že já nevím, si dopředu řeknou, jak na tom chtějí být dlouho, pak si dají budík, aby jim to zazvonilo, dddd. No a zjistila jsem, že nic jako vlastně z toho není funkční, k plný spokojenosti a že jediný, co je, je o tom si povídat, jak se třeba po něčem cítí, jo, a každý dítě to má zase jinak. Vlastně třeba Greta, ta nejstarší, tak ta dokáže jako velmi dobře ovládat své emoce nebo jako tu performance navenek, takže i když je z toho třeba unavená, tak je schopná okamžitě to zanalyzovat, říct, já jsem z toho unavená, asi bych na vás byla zlá, tak prostě radši se odklidím, nebo jako, že jako poměrně v tomhle emočně vyspěla. Mariánek, ten to má jinak, ten jde třeba hodně do agrese. A tak jenom to popisujeme, říkám, hele, a není to tím, že si teď tady jako 2 hodiny prostě mastil nějaký hry, není to jako způsobený tím, že mlátíš toho bráchu, asi jo, vlastně. A jako přesto, že si to sami pojmenovávají, se vlastně učej tomu, jak s tím zacházet, jo. Nebo jsou jako velmi inteligentní v tom, co si vybírat, to, co sledují, že nad tím fakt uvažují. A já tam mám sice takový ten schvalovací rodičovský zámek, že prostě, když chtějí něco nového, tak jim to musím odheslovat, třeba nějakou novou aplikaci. Ale oni si vybírají jako dobrý věci, jo? Takže tu inteligenci si vytvořili. A myslím si, že je to daný jako tím, že my se na to koukáme, budeš jako podobnej ročník asi, ale že my se na to koukáme jako z hlediska nás, který jsme dostali první mobil někdy v 16, že jo, Alcatel. A já jsem třeba ještě na vejšku jsem šla bez chytrýho telefonu, že jsem jako neměla ten internet prostě v kapse. A že se na to koukáme z hlediska našeho, kdy my jsme jako prožili nějaké dětství a teď to těm dětem chceme předat a snažíme se jako držet to status quo něčeho, co už v tom světě není. Ty naše děcka se narodily do toho, že tam ty mobily jsou a musíš se s tím nějak vypořádat. A no, takže jako nějak to funguje, ale třeba u toho unschoolingu je taky blbý. My jsme teď byli na přeskoušení a ta přeskoušující nám říkala, no to je dobrý, že jste že jako vám kluci začali psát, nebo děti. Protože u těch unschoolerů, který jako moc brzo dostanou mobil, tak oni se to třeba nenaučí, protože že to je jako taky Marián první, co dostal mobil, prostě tak než aby to tam jako složitě vyťukával, tak si našel mikrofon a mluvil do toho, že jo. No, takže že pro mě je to jako zbytečná dovednost. Ale já si jako říkám, co my víme. Třeba prostě jako za 30 let, nebo kdy oni budou dospělí, tak budou potřeba úplně jiné dovednosti. A jako taky, kdybych měla teď stavět svůj život na tom, co bylo, když mi bylo 10, tak jako nevím, co dělám prostě. A vlastně nic z toho, co teď jako dělám, jak to říct, no že to jako nejde aproximovat lineárně tu budoucnost a že možná v některých věcech by bylo dobrý říct tak jako OK, tak my to pouštíme, je tady nová generace. Že kdybychom byli pračlověci, tak ve 40 letech jsme stařešinové rodu a nebo mrtví. No, no tak jako pro mě ten unschooling je o tom učit se jako důvěřovat a pouštět ty věci. Důvěřovat dětem a jeho světu, že je vlastně dobrý, že ty děti jsou správný. Jedičkat si jenom ten vztah. A to je pro mě i jako celá výchova. Já to mám jako slitý dohromady, já to neodděluji úplně to vzdělávání a výchovu. A pro mě ten jediný cíl je asi
jako mít hezký vztah s těma dětma. Já to mám tak jako, že až budou dospělí a pojedou okolo, takže si vzpomenou na svoji starou mámu a řeknou, ale mami, tak jedu okolo, nemám zajít na kafe. A řeknou, tak jo. A to mi stačí, jo, že já tam asi nemám jako nějaký větší cíle nebo ambice, protože vím, že je to stejně na nich. No, tak doufám, že jenom jako jim ani nechci říct, jako nedám, ale spíš neseberu ty kompetence, který mají, se kterýma se narodili, že tomu nebudu stát v cestě. No. Já mám pocit, že můžeš dělat jako sebevětší ptákoviny a divnosti, ale když tam máš takový to, tu nespochybnitelnost ve smyslu, že je ti v tom dobře a že seš pevná, tak oni ti, i ty lidi nechají bejt. No, takže do mě už jako nikdo nějak nereje a tak. No. Takže jako do nějakých konfliktů už se nedostávám. Léto, protože je teplo. Jsem. Klid. Spokojenost. Radost. To jsou tři. Mám. Svatební cesta do Jilí. Pak mám ráda Foresta Gumpa. A pak mám ráda Capex, a asi ještě něco, mě úplně nenapadá. Ale svatební cesta do Jilí je takový můj srdcový, že to může vidět po miliontý a stejně se tomu vždycky směju, jak blbá. Tyjo, mám spoustu v knihovně. Hele, teď mám nějaký zrovna knížky o fyzice, tak to přemýšlím, to asi nikoho nezajímá. Já jsem takovej... Včera jsem začala číst knížku Houbařka, tak na tu se třeba těším, jak to dopadne, ale vypadá, že to bude dost temný. No, tak asi to. Já mám ráda beletry, já buď to čtu beletry, anebo populárně vědeckou. A vůbec nečtu seberozvojové věci. Tohle jsem až trapák, takže neporadím asi žádnou jako moudrou knihu, ale co se týče knižních typů, tak já posílám každý měsíc newsletter, a tam dávám vždycky tři nějaký knižní typy, co jsem přečetla. Tak. No tajemství, jak já třeba ještě to jako pětkrát změním, jo? Ale zatím si myslím, že se to bude jmenovat Prostáček. A chtěla bych popsat život nějakého jako obyčejného člověka, který se vlivem osudu dostane do role, že ho lidi začnou jako zbošťovat a vzhlížet k němu a on přitom bude jako velmi jednoduchý i v přemýšlení, i v konání a byla by to taková jako podsta mýmu tátovi, on teda není, jak to říct, není jednoduchý, on je jako velmi, velmi chytrej, ale vlastně celý život žije takovej obyčejný život, nehledě na to, on se ještě narodil za války, tak vlastně nehledě na to, jako jaký je období, jako ať už prostě válka, komunismus, demokracie, teď nevím to, co je, tak vlastně on žije pořád stejně. Každý den má jako velmi podobný a je šťastný. Tak to se mi líbí. No. Tak jako, že Božidada vlastně byla věnovaná mojí mamince, tak tady ten prostáček by byl mýmu tátovi. Já si z dětství skoro na nic nepamatuju, takže já nevím. Já mám jako z dětství ti, třeba jsem schopná vyjmenovat, jestli 20 nějakých vzpomínek, ale jako přímo knihu. Pamatuju si z dospívání, a to jsem četla třikrát, a byla to úplně strašně jako hloupá kniha. Jmenovala se to Prázdniny na vodě, napsala to nějaká, myslím, že ne Lenka Lancová, ale někdo jako takovej podobnej. Tu úroveň literární to má asi podobnou, ale hlavní postava se jmenovala Veronika a byla strašně krásná, všichni kluci milovali a já jsem si připadala hrozně ošklivá, tak jsem to četla, abych si tak jako pohladila nějaký svoje zlomený sebevědomí, nebo nevím, tak to si pamatuju, ale přímo z dětství. A pak vím, to mi mamka připomněla teďkon a nebyla to úplně knížka, ale byla to LP deska, která se, nevím, jak se jmenovala, ale
Hlavní roli tam hrál Radáš Potměchuť, což byl takový černý kuře, který chodil a škodil. Tak to vím, že jsem tenkrát jako uměla naspaměť, ale už teda moc nevím, o čem to bylo.